Ať už mě to baví. Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme další simulátor, kdy je to strašně divný simulátor, ale střílíme tady do terčů. A respektive se budeme muset tady vlevo, kam jde teďka Venda, budeme se muset prostřílet cestu, zase dostaneme určitě nějakou trofej a budeme se muset zase někam dostávat. Za 10 minut se můžeme přesunout. Měli bychom tady mít i pety a zároveň tady máme znova daily questy, ne, ale daily dárky, což je jako fajn. Já už jsem se dostal docela daleko, už jsem skoro, jo, u předposlední jsem zdi. No já teda na to, že mám 187, jakoby to... Střílení, jo, tak jako už to je takový jako horší, dobře, tak já jdu zpátky, moc se daleko prostě nedostanu, samozřejmě tady můžete i dávat zase všechno auto, což rovnou využijeme, protože to mnohem příjemnější, když můžu takhle na vás hezky koukat, mluvit a zároveň moje postava střílí mnohem rychleji, než střílím já myší. Já jsem si právě zrovna říkal, že proč to sakra nedáš auto, když jsem tam furt dostal, sešel, že zase ťukáš. No jo, tak chtěla jsem taky dát na tom nějaký podíl, chápeme se. Dobře, takže, no. A jinak, už mám peta. Jinak, já už mám 15 vinů. Co? Jak? A to jsem to neprošla ani jednou ještě. Jak to? Jak jsi to získala? Tak máš tam daily dárek. Jo, daily, a jo, děkuji. Koupil jsi rovnou taky a mám ještěrku? Ještě spin je, by the way. Ok, ještěrka 11,8 to, kde máme že spin? Nahoře. Já teďka hledám, jo, jak tam mám, jak tam byly prostě ty lidi, tak jsem to neviděla, sorry, ale zaspinovala jsem si, dostala jsem 250 toho střílení, tak dám 5 kill, čo, dobře, tak mi to dalo plus 3. Já vlastně, proč já nejdu dál, jo, já můžu jít dál, 100 vinů. Sakra, já jsem mohl jít, no, já jsem nešel, no. Tak nevadí, no. Tak a já to tady budu tady dělat do kolečka furt. Jako teďka střílím jako dobře, jo, ale jako šli bychom v pak hodně dlouho dobrý, tak tady máme aspoň daily, tak párkrát si... Vlastně já proč zase klikám, když nemusím klikat? Ono to je celkem otravný ta myš, já to vím, ale mně se to líbí. Teda mně se to líbí, vám asi ne. Je to hodně otravný. Máme tady to, že si můžeme dávat i rebirty, což upřímně i jako... Jdem se na to podívat, i jestli to je dobrý. Jasně, vždycky dostaneme o 10 víc, ne? Jako vypadí se to dělat? Dává to vůbec tady nějaký člověk? Jako dávej to, tak jako asi možná se to vyplatí. Já si nejdřív zajdu do nový lokace a pak teprve si dám rebirt. Já spíš možná asi zkusím projít nejdřív jakože tou cestou, abych dostal nějaký win, což ještě nevím, kdy tam bude ještě, ne, už jenom asi tak jako pět jakože těch zdí, no. A dostanu win, jo. Já jsem si právě říkal, co z tebe vypadne. No, já upřímně teďka taky a ono toho je tam jako celku dost a já bych, když už, tak možná jdeme na train, protože bych chtěla aspoň ten jeden win, nebo těch víc winů, abych jsme si mohli pořídit když tak dalšího peta. Typu, že budeme moc mít jakože tři pity, ano, to většinou tak bývá a myslím si, že se to vyplatí asi víc, než si dávat teďka rebirth, když nemám jako dostatek toho, ty ráže, nebo jak bysme to nazvali, ráž? Možná, jo? Nevím vůbec, jak bys to nazvala. Nicméně, ty vidíš, se ti dej pryč, kurňa. No právě. To je kravina. Ano, tam se ti to dá pryč, ano, Mendo. Logicky. Hele, už tam mám jenom jednu možná, teď, jo, mám poslední, 90 tisíc. Máme tady, hele, dostanu 5 vinů, to je dobrý, to se jako hodí kvůli tomu petovým. Samozřejmě tady by bylo fakt skvělý, kdybychom dostali 10 vinů, protože bychom si mohli rovnou koupit toho sněhuláka, jo, ale dobře, tak dá to jenom 5, okej, nestřílej. Jdeme si teda pro dvě vajíčka tady z té minulý zóny a rovnou si dáme i rybrt, který prostě se rozhodně hodí a my ho máme medvěda, ok, ten je nejhorší, ale to nevadí, ale to nevadí. Jo, a jinak můžeš si tady kupovat samozřejmě i nějaký jiný zbraně, ale nevím, jestli jsou lepší, tak já za 1000 jsem si koupil nějakou lepší zbraň. Ok. Jo, stříl rychlejc. Jo, počkej, a kde to kupuješ? No máš guns nalevo. Jo, guny, a jo, za 5 kill, čo? Střílim ho o hodně rychlejc. Uuu,
takže bychom skvělý. To zkusili. Ty máš zatím tu modrou, jsi vzal? Nebo já mám žlutou. Tu zlatou už, no tu žlutou. Už rovnou tu žlutou. To se asi vyplatí víc, já střílím po 20, takže to je naštěstí rychle, takže se rovnou taky našetříme na tu tisícovku, protože vidíte sami, že už to fakt jde krásně. Takže to si koupíme a pak budeme střílet a pak půjdeme znova. Jako jenom po 20, jo, já střílím po 24. No tak dobře, tak ty máš očividně lepší pety, které prostě jsou lepší. Jo, přesně tak. Sorry, že to tak nemám. Bohužel, Benda je lepší. To je dobře, takhle to má být, že jo. Teď jsem právě dostal maký další dáreček a jakož jsem udělal teda zase další ty diviny, tak si jdu koupit dvě vánoční vajíčka. Dvě ty, kráso, já dostanu taky mám dáreček. Dvakrát rare jsem dostal, no tak to super. Tak já si dám rebrz zase druhej, jo, ať to je teda rychlej, teda doufám, že bude. Uncommon. To nemilé, no. Ano, teďka střílím prosím tě 23. 23? Tak já střílím 31. Víš co? Co pak? Jdu si pro nějaký viny, teďka toho mám celkem hodně jako nastřílených, takže si to projdem párkrát, abychom si teda koupili taky nějaký lepší opět, že jo, jako protože by to bylo fajn, a už si teda můžu dát další rebrt. Okej, okay. Jo jinak, je tady dokonce nějaký speciální event, speciální ano. Svět, který na začátku má portál, takže jestli chceš, můžeme se ještě do něj mrknout. Mhm, jinak můžeš tady mít i traily. A ty jsou k něčemu? A řekla bych, že ne. Jako těžko říct. Speed možná, já nevím. Jo, možná, že chodíš rychlejc. Možná. No, to jako jo, tam to pod tím bylo napsaný. Tam je to napsaný, no, já jsem to tam četla, plus 10. Ale jako, nevím, zda se to vyplatí, lidi, nevím. Pak tady samozřejmě máte věci za Robuxy, což na to vůbec nekoukáme, že jo, popřípadě můžete mít i možnost získat nějaký poťák, což nevím, zda na to máte takovej, jo, tady něco dostanete. A dostanete i peta vlastně, jo, celkem dobrý, jako dva pety, nevím, zda teda budou tak dobrý, jak byste si vypřáli, ale to je jedno, já si jdu koupit peta. OK, za těch 15? Za těch 15, přesně tak, aby, prosím, já chci něco dobrýho. Zase Uncommon, víš co? Lepší něco než drátem do voka. No to je pravda. Dávám 25, to je dobrý, dáme si druhý rybr a opět jdeme trénovat, ježiš má vykřížní se, bože můj. Vykřížní se. 28 dával, tož jako, dobře, je to o 8 lepší než předtím, ale není to nic extra, což je jako škoda. A jinak mi teda nežené, celkem zaráží na další lokaci, že potřebuješ 250 vinů. Ježišmarja, a jo. To je hrozně moc, viď? Jakože na to, že z těch dárků, jakože za tu dobu, co to hrajete, jako dvě hodiny nějaký, tak jako dostanete dohromady, já nevím, nějakých 45-50 vinů, tak jako to je celkem jako dost na to, že jako tady dostanete jenom 5 vinů. A nevím, no jako tady asi skejsnete hodně, ale jako lidi jsou daleko, jako koukám až tamhle úplně vzadu, ty vogo. Těžko říct, no. Jako tady je 250 a na další zóně je 2000 vinů, takže nevím, co si chcete jako vybrat, jo. Upřímně bych nechtěla jet ani jedno. My jsme dostali teďka teda nějaký boost, nějaký poťáček, tak se jdem podívat, který to je. No, já ho teďko hledám a já ho tam nikde nemám. Jo. Takže já jako fakt zase nevím. Měl to být Double Fire. Firework, ten to měl na 30 minut, ale žádný tam není. Asi tak, no. Takže velmi dobré, no. Úplně k prdu, takže vlastně tady prostě už musíte prostě k prdu, jo, je jednoduše. Nebudem to rozmazat, ty to k prdu. Už chápu, proč se tady hodí ten autoshoot nebo autotrain. Proč? Už to chápu. No, že vlastně jako těch minů potřebuješ fakt hodně, takže je lepší, když to neklikáš ty, ale ta postava sama a prostě to tady necháte zapnutý, jdete si třeba udělat jídlo, jdete si na záchod, můžete si i prospat, něco si pustit a prostě vaše postava tady bude furt chodit jednu a tu samou uličku a střílet a získávat viny za vás. Jinak Maki, pojď potom tuď, půjdeme teda do toho jiného světa, pojďme to tam zkusit vyzkoušet, jo? Ať dobře. Máme nějakou změnu, takže pojď hezky za mnou. Tady hned na začátku je nějaký Fourth of July World, takže je to všechno také do těch amerických vlajek. A právě ty tady získáváš nějaký ty fireworky, jo? Jo, koukám na to. Jo, že když prostě půjdeš tady tudy, takže tady jenom prostě takhle to prostřílíš zase. Počkejte, ale vy jdete jako naho-
O, to je hustý, kde to jako by směrem nahoru a ne rovně. Jako jo, to je podle mě převzatý z toho. To je zajímavý. Jak jsme tam mlátili do té jízdy, něco takový, jo, takový ten simulátor. No a tam jdeš taky rovně, tam nejdeš nahoru. Jo, tam to taky byl právě nahoru. Jo, tak to nevím, tak to nevím. To máš vzadu možná, no, takže to možná byl jsem se nedostala, no, spíš to. Jako nevím, tyhle ty simulátory mě moc nebaví kvůli tomu, že jako je to rychlý za začátku a pak už tam tam skysnete dlouho a nemusíte nic dělat. Co je dobrý, že tam nemusíte nic dělat, ale je to taky jako o ničem, bych řekla. Jako jo, no, hlačka, já dám auto shoot off. Já se jdu pát na nějakýho peta, za 60 fireworků, dobře, tak ještě nemůžu, za 60 fireworků máš možnost si koupit nějakýho peta tady special, nevím, dobře. Jestli bude lepší, nebo jako k čemu bude, jestli ti bude dávat víc těch fireworků, nebo jak to jako počkej, je. Počkej, tam potřebuješ 100, no mám, beru to. Rare mám. Taky mám rare. No, tak... no rare je to nejhorší, ale dobrý. Počkej, jako by best, ne, není. No. Když dává 10x boost, to je daleko lepší, než co dostaneš tam vedle. To rozhodně. Rozhodně. Krásno, tak to se hodně hodí. Kdybyste to chtěli hrát, máte to v popisku videjka samozřejmě. A zároveň hrajte, když už tak tuhle tu lokaci, protože to je mnohem lepší. Jo, to nebo skrz ty party. Krása, získal jsem 100 fireworků, takže jdu do další zóny. Tady už je taky trošku větší masakr, jinak trénu za 201, takže tyhle ty pěti se rozhodně prostě vyplatí. 150 tady už potřebujete, jako to není tolik, ale není to úplně jako nereálný. Ale na co jsem si šetřil, tak je na lepší zbraň, což... Jasně. A já musím říct, že je daleko lepší teda trénovat teda tady, na 200%. Jo. No, když vidíš, že... Jako tady je level 5? Koukám no a tam byl level 2 jenom teprve v týl, kam jako na začátku, to je víš. Jako já už mám 8 000, 10, já mám teďko, už budu mít 20 000 pavru. Jako to je extrémní. To a je šílený. A jinak nějakýho peta jsem teďko dostal. Nějakýho epic peta a jdu se podívat, co to je, krát 5 boost. No, jako proč mám ne? Ho tam, je dobrý. Není špatný, jako není úplně nejhorší, jo. Čas se stává, že dostanete fakt extrémně špatný pety a ani se vám to nevyplatí to mít. Což tady je to dobrý, jinak já už mám teda 25 skoro. Jo, super. Já teďko dávám 241, prosím, jo? Já jenom 200, jo počkej, to nevím, to jsem se nepodívala. 240 dostávám. Jdeme si získat, kolik dostanete tady fireworků, protože zdá se to, jakože určitě se to vyplatí, jo, jednoduše, určitě se to vyplatí, tady jsou teda už miliony, což jako furt je dobrý, ty jo, jako furt to dáváme krásně. Kámo, mám 100 fireworků, ani jsem nemrkla prostě a jdu si koupit tady odsaď toho peta. Dobře, já jsem si dal teďko dva rebirty další, jo, takže všechno jde strašně rychle. Legendární. To fakt? Ten dává krát to. Ty zmetku. Takže, rebirt, tady, to, tak teď už mě to baví, teď už mě to baví. Takže teď je nějaký rychlejší, no. Takový ty, dostávám 1658. Ty zmetku. Teď pokud už se dostanete do takovéhle fáze, tak to už je trošku závislačina, bych řekla tady. Mnohem lepší, bohužel až to skončí, tak to bude zase prostě na bodu mrazu a už vás to zase nebude bavit, protože to bude zase to bude pomalý a tak. Tady se mi to líbí, Vendo, tady se mi to líbí, dneska už nic netočíme, ne? Sakra. Budete to mít v popisku videa, určitě si to zahrajte, tady je to dobrý. Tady se mi to líbí, asi do toho chvilku zůstanu. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Já jsem jenom chtěl říct, že jsem taky dostal legendární, takže to je trošku divný, no. A to je jedno, tak čus.